vkročili lidé na povrch měsíce. Vše se odehrálo až neuvěřitelně rychle. Ve srovnání se stářím vesmíru je existence lidstva pouhým mrknutím oka a přitom jsme se již stihli odpoutat z otěží své domovské planety. Psal se rok 1961, když první člověk nahlédl do vesmíru. A hned následující rok lidé vypustili sondu Mariner 2, která v zápětí prolétla kolem nejbližší planety Venuše. Další sondy se záhy vydaly k Marsu a nebo k Merkuru. Zmapovali Zemi nejbližší planety. Poslali nám jejich detailní snímky. I přesto byli někteří lidé zklamaní. Neobjevila se žádná monstra. Žádné tropické pralesy hemžící se mimozemskými dinosaury. Tyto první výpady do říše planet nám však dodaly chuť do dalších průzkumů. A proto vznikl projekt Voyager. Smělý plán letět ještě dál, až na okraj sluneční soustavy.